Dobrý den, vítám vás ze studia pořadu v souvislostech. Jsou Vánoce a většina z nás tráví čas s rodinami. Ne pro každého jsou to ale časy klidné nebo radostné a některé děti nemají to štěstí, že by prožívali svou vánoční pohádku. No a právě o tom budu mluvit se svým dnešním hostem, kterým je zakladatel dětského centra Paprsek, kde se starají o lidi s mentálním a kombinovaným zdravotním postižením a kromě dalších služeb nabízejí také podporu náhradním rodinám. S panem doktorem Jaroslavem Šturmou vše probereme. Dobrý den. Dobrý večer, dobrý den. Tak pane doktore, jak emočně náročné jsou vlastně vánoční svátky? Pro mnoho lidí, anebo i ten mainstream to tak udává, že je to radost, koledy nám znějí v obchodech už od října, aby jsme si to užili. Ono, jakmile se ty emoce jednou vychýlí tím směrem třeba té radosti, tak samozřejmě je to jako gumička. Ono to snadno a rádo přeskočí taky do toho opaku. Když se to emoční prožívání rozkolísá, když dojde k probuzení těch silných emocí, tak to samozřejmě může člověka rozkolísat, rozkomíhat a samozřejmě lidé vnímaví lidé, citliví lidé, křehcí, kteří se třeba právě o těch Vánocích rozpomínají na to, co minulo, na to, co není, o co přišli, bilancují nejenom to, co jsme dostali, ale i to, o co, co jsme nedostali. přišli nebo co jsme nedostali. Takže proto... Všechny tyhle ty takové mimořádné události mají s sebou spojeno to, že nás snadno dostanou ze sedla, pokud jde právě o to naše sebeovládání, o to zvládání těch emocí. A my to do jisté míry i potřebujeme. Potřebujeme sdílet radost, potřebujeme možná sdílet i svoji bolest nebo smutek, ale než vždycky ti druzí jsou taky naladěni právě na to, co bychom zrovna my potřebovali. A ono to je často tak, že sice máme dobrou vůli druhým tu radost udělat, připravit jim dárky, ale ve skutečnosti jsme tak trochu nastaveni na to, co ti druzí udělají pro nás, pro nás čili ta očekávání je to na možná, nich. Možná ta, ta očekávání můžou očekávání, uh, být jistě, problém. Je jistě, to tak? jistě, jistě. No, no, představte si v rodině, že jo, že samozřejmě eh, manželka očekává, co jí manžel připraví, co jí daruje a on zase co ona vymyslí, no a co teprve ty děti, že jo? A někdy to je i v té nejlepší vůli tak, že nakonec všichni myslí na ty děti a zapomenou na sebe navzájem a zůstane zatím tak to neuspokojené. A co já? Já jsem tam někde v tom Pozadí. Napadá mě, jestli by nebylo lepší mezi těmi dospělými se prostě domluvit. Já chci tohle, můžeš mi to dát, co by si chtěl ty, nebo co by si chtěla ty. Bylo by to lepší než ta překvapení, která vlastně nakonec můžou zklamat naše očekávání. Tam no bychom museli trochu dát pozor na to. Aby se to nestalo takovým směnným obchodem. Ty mě to, já to Teď by se o těch to... přáních, která třeba e... zůstanou úplně nevyřčená a je to škoda, nebo ne? Tak ta by rozhodně vyštěná být měla a měli bychom se navzájem postarat o to, aby byla naplněna. To znamená, e, mým úkolem je, z té mé pozice se podívat na to, co já můžu za dárek nabídnout. Mluvíme-li o rodině, pro manželku, pro děti, a při dobré výchově, a při dobré souhře, a při snaze vzájemné, by to mělo být tak a mohlo být tak, že. Oni zase si položí tu otázku, a co já můžu pro něj. A v tom smyslu, přesně jak jste to řekla, se mohou bavit, mohou se navzájem inspirovat, mohou ta svoje přání vyslovit. Pane doktore Šturmo, taky už jste narazil na tu součást rodiny, co jsou děti. S těmi asi nebudeme úplně sdílet to, co by chojími chtěli dát, protože to bývá překvapení. Ale na co se chci zeptat, je, protože jsou tady i děti, které žijí v nestabilních rodinách, v rodinách, které jsou nefunkční nebo dokonce, které řeší domácí násilí. A já si myslím, že, a možná mi to potvrdíte, že právě Vánoce jsou pro ty děti velmi obtížné. Určitě, tam právě to obzvlášť bolí tohleto nenaplnění přání nebo dokonce eh, co slyší ve škole, ve školce eh, o tom, co, co, u těch druhých, co tam všechno spolu dělají a tady najednou eh, by to dítě muselo vyprávět o hádce nebo eh, opravdu o, o tom, že někdo na ta jeho přání a potřeby vůbec nedbá a dostane se mu nepochopení. No a možná by bylo dobré v takovém období před Vánoci i pro učitele nebo učitelky. Se dá lépe vystupovat, jestli to dítě vlastně řeší doma nějaké problémy. Když říkáte, že to může být pro něj až traumatizující, jestli že jeho spolužáci, spolužačky říkají: My doma děláme tohle ano. společně toto, těšíme se na takové ano. věci o vánocích a to dítě to nemá. Ano, zcela jistě. Takové pravidlo je, že každá. Dlouhodobější změna chování k horšímu by měla být podnětem k zamišlení. To znamená, když to dítě a děti takové bývají, sice jsou labilní, ale převládá radost. To je typické pro děti. Jsou veselé, poskakují a tak dále. A když najednou tu přirozenou, spontánní dětskou hravost, ty děti najednou ztratí, nemají, povadnou, tak tu je vždycky ta otázka, co je zatím. Někdy to bývá nemoc, nastuzení, ono dokonce eh, ta eh, nemoc se může projevit tím, že. Jinak neklidné dítě se stane nápadně hodným. Takovou zkušenost mám se svými dětmi, když byly malé, když opravdu byly nápadně hodné, tak manželka vždycky vzala teploměr a často se ukázalo, že je tam nějaká zvýšená teplota. Takže se dá zaměnit psychická nepohoda s tou fyzickou? Určitě. Ta fyzická nepohoda samozřejmě s psychickou nepohodou se souvisí. Uste souvisí. Přičemž to může být tak, že někdy je začátkem ta fyzická nepohoda, když mám chřipku, tak samozřejmě se mrzutý a tak dále. A ty děti zrovna tak. Ale někdy to může být tak, že se člověk může roznemoci z psychické nepohody. To je známá věc, existuje Psychosomatika, tedy obor, kdy e, zkoumáme vztah mezi tou psychickou složkou, mezi prožíváním a tím tělesným stavem dítěte nebo i nás samých. A může to být tak, že některé ty zdánlivě tělesné e, nemoci že mohou mít svůj e, původ psychický, zažil jsem to velice často na dětské klinice, hospitalizovali jsme tam třeba dětí, které si stěžovali na bolesti při, bříška nebo na bolesti hlavy, nepomohly prášky, a byla zatím nic. A byla zatím psychika... A to je třeba analyzovat, co zatím je. Neschody mezi rodiči, někdy třeba ti rodiče mají za to, když si vyřizují ty své věci mezi sebou v době, kdy si myslí, že, děti že dítě spí. už spí, neposlouchají a tak dále. Ono jednak ty děti jsou zvídavé a nic jim neunikne, to je jedna věc. Druhá věc je, že ono to má vliv na atmosféru, to znamená, ty děti neusuzují jenom z toho, co slyší, ale jsme-li v nepohodě, máme-li nějaké spolu spory, tak to obvykle znamená zvýšení napětí, tenze v rodině a na to jsou ty děti nesmírně citlivé, což se takže může, to se na nich pozná. Což se může prohloubit právě o Vánocích. Jak, mi snadno. jak Jak takovým dětem pomoct? Jsme všichni doma, že? A, ano, a vlastně ani není ta škola. Přenáší. Rezonuje ano. to navzájem od jednoho k druhému. Celý ten rodinný systém se může rozkolísat. Někdy z toho, nikdo z toho není šťastný. A jak tedy těm dětem pomoci? Když no. se něco takového odehraje a o těch Vánocích, jak jsme se teď ano, shodli, je to vlastně ano. Ano, velmi pravděpodobné, ano, ano. že se ty problémy prohloubí. Tak brzy, jak je to možné, by měli ti rodiče se opravdu zamyslet nad tím, co v tom jejich rodinném soužití je takové, že by se to na ty děti mohlo nějakým způsobem přenášet. Jiná možnost je například, jestli třeba toho od nich nechceme moc. Eh, rodiče bývají ctižádosti. Myslíte od chtějí, dětí? Jo, od dětí, Příliš samozřejmě. Příliš nároky? Chtějí, aby to dotáhli dál, než oni sami, když hm, maminka nebo tatínek se jim nepodařilo brali se a nedošlo k tomu, že by jeden vystudoval medicínu a druhý práva, nebo třeba jen jeden z nich, tak se nezřídka stává to, že tato nenaplněná očekávání vůči sobě promítneme do těch dětí. A je otázka, jestli s tím děti souhlasí, jestli na to vůbec mají, jestli to je v souladu s tím jejich vnitřním naprogramováním, s jejich schopnostmi a vlohami, které mají. Takže to může být jedna z příčin, může to být, příliš přísná výchova, může to být taky nedůsledná výchova. Což a... mi připomíná, pardon, že do toho vstupuji, ale že opačný mm. problém, respektive je-li to problém, eh. že jsou rodiny, které necítí ekonomickou nouzi mm -mm. a dávají dětem vlastně vše, co si řeknou. A o Vánocích je těch dárků nejvíc. Ano, dokonce bych řekl, že v některých případech eh, ta okolnost, že se těm dětem nemohou pro přílišnou zaměstnanost tolik věnovat, takže to kompenzují tím, že jim třeba dávají větší kapesné nebo jim kupují dražší dárky, tak to je potom cesta, která rozhodně těm dětem neprospívá. Takže na tohle to taky pozor. To prát a dávat, to by mělo být skutečně vyváženo. Je to takový je, životní princip. Každý by měl dostávat v té míře, ve které potřebuje, a taky dávat podle svých schopností. A když tam není naplněná tahle rovnice? No, tak se to vychýlí. A e, pokud je to tak, že to dítě, na tom začátku nedostává to, co by dostat mělo, pak ho to může skutečně poznamenat. E, může se snadno stát, že to, čeho se mu nedostalo v tom útlém dětství, že si snaží brát si jinde, anebo si to kompenzovat někde jinde. E, to dítě, které třeba e, nenasálo dost lásky Od svých rodičů, tak někdy třeba vidíme to taky na dětských kresbách. Necháme nakreslit rodinu. A to dítě se tam nakreslí, jak se mazlí s kočičkou. Místo toho, aby se mazlilo s maminkou. Protože to je ta kompenzace. Protože to je ta kompenzace. Jenomže ta kočička to může nahradit jenom do jisté míry. Pak tady máme ještě problém, který se prohlubuje v posledních měsících, a to je problém rodin, které přicházejí o ekonomické prostředky kvůli krizi, kterou teď zažíváme. Tak jejich rodiče, myslím, dětí, které takto vyrůstají, mají problémy splatit ty nejzákladnější položky na rodinném seznamu. Ubývá třeba peněz na kroužky, ubývá peněz na volnočasové vyžití. Tohle může prohlubovat psychickou zátěž nebo problémy dětí? Ano, určitě. Přičemž to nesmíme zjednodušovat. To znamená, že dítě, které, řekněme, nežije... V přílišném nadbytku, ale spíše v chudobě, může za určitých okolností být nakonec šťastnější než to dítě, které žije v tom blahobytu. Protože i tady platí to, jak jsme o tom mluvili, že tu musí být, měla by tu být ta rovnováha v tom ber a, a dávej. dávej. A e, to, jak si být bohatý vyrůstat v bohaté, dostatečně bohaté rodině. nebo Nemusí to být přímo nadbytek, ale bez naprostého e, nějakého chybění věcí. E, tak to z, není zdaleka zárukou, že to dítě bude vyrůstat e, zdravě a v pohodě, e, protože. E, ten náš život právě zdaleka nejsou jen ty věci, které máme, že je toto to známe, jak se o tom uvažuje. Mít nebo být. a být, přesně. Že jo. Čili e, zkušenost je taková, že například, a je to tak jistě dobře, před Vánocema e, děti v dětských domovech dostávají od soucitných lidí spoustu dárků. Tak bych řekl, e, někdy víc, než toho je zapotřebí. Díváme se na to, že je to takové si vědectví o tom, že lidé mají soucit, cítují se. Ale a chcete říct, že to není všechno. Ale, ale nenahradí, to, nenahradí to to, co ty děti potřebují. Oni by deset autíček vyměnili za jednu osobu, která by byla samozřejmě pro ně. To je ta zkušenost CPC péče o ty děti z náhradních rodin, kde vím, že řekněme ta pěstounská nebo adoptivní rodina, i když třeba není schopná těm dětem nabídnout to, to že by ten jim komfort způsobí komfort způsobí každé přání hned, ten komfort, tak, že by tam ty děti žili méně šťastně. Někdy naopak. Kdybyste měli ještě, máme malinko času, ale přeci jen doporučit nám všem, jak Vánoce přežít tak, aby jsme z nich tu radost měli, jestli to jde. No, tak mělo by to být tak, aby si každý přišel trochu na své. To znamená, samozřejmě, obvykle je třeba vycházet od potřeb těch nejmenších dětí, třeba taky věnovat tu pozornost jim nejdřív, protože později usnou a tak dále. Ale každý by si měl přijít na své a rodina spolu a také každý. Člen té rodiny. To znamená, je v pořádku, abychom se všichni sešli pod stromečkem, poděkovali, zaradovali se, zaspívali si koledy. Ale pak třeba je v pořádku, aby ten, kdo si chce hrát sám nebo dva někam sourozenci, si užícá, žít někam třeba do na do svého pokoje, na procházku, nenutit k tomu, abychom dělali všechno spolu. Mělo by to být jak to soukromí, tak to společenství a každý z těch členů té rodiny by si měl užít to, co je mu blízké a to, co potřebuje. Psycholog Jaroslav Šturma, pane doktore, díky, že jste si udělal čas. Naschledanou. Krásné, požehnané Vánoce. I vám. A vám přeju taky, ať si užijete svátky, jak nejlíp umíte a taky, ať vám všem to svědčí. Těším se na viděnou příště.